Samozřejmě pro nás je důležité to, že jsme vyhráli. Já musím smeknout klobou před hráčem a před, před, výkonem. Samozřejmě nebylo tam některé pasáže, nebyly podle našeho gusta, ale v tom, v jakém jsme byli v současnosti stavu, zase od středy prakticky nám odcházeli hráči ze zdravotních důvodů a, a my jsme to prakticky lepili až, až v sobotu odpoledne. Tu sestavu ještě jsme nevěděli, protože někteří hráči nebo dva hráči byli ještě nejistí. Takže z tohohle, bohle, z tohohle pohledu musím hráčům velký uznání za to, jak ten zápas odbojovali, odehráli. I s tím ohledem, že prostě v tom tréninku v deseti a dohrávali někteří v křečích, což svědčí o tom, že prostě ty tréninky v deseti lidech nebo ve dvanácti jsou hodně individuální a nedá se tam moc, moc, moc pracovat. Takže z bodu, měl jsem z toho zápasu určitý obavy v důsledku toho zdravotního stavu, ale myslím si, že soupeř, samozřejmě jsem přijel, je to kvalitní soupeř, který, který se dostal z nějakého pásma spodního, nechtěl, nechci říct, že by to byl muž, bylo mužstvo, který by mělo hrát o záchranu, ale měli určitý problémy a teď poslední tři zápasy zvítězili, takže se dostali do klidného středu a s tím se mi přijeli. Samozřejmě v tom, myslím, ve třetí minutě měli jedinou šanci velkou zápasu, kdy tam prolít balon krz malý vápno a, a, oni na to nedošahli. A potom si, myslím, potom si myslím, že už jsme do, do nějaké větší, větší brankové příležitosti nep, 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 nepustili. Takže toho si taky cením, my jsme před poločasem mohli se dostat do vedení, když jsme tam měli smůlu při tyčce a do druhého poločasu jsme, myslím, že jsme vstoupili dobře, když jsme 20 minut byli lepší a vstřelili a jsme branku, kdy David Lafata znova prokázal ten svůj čich, kdy se umí tam postavit a myslím, že asi za pět minut tam měl zase velkou šanci po centru, kdy ve skluzu to šlo těsně, těsně vedle branky zase paradoxně na gol mu nahrával Vataželu, takže z tohohle pohledu jsem, jsem, jsem rád, že jsme to dohráli, i když v závěru už Liberec hrál na tři útočníky, my jsme museli nuceně, nuceně střídat, protože některý hráči už, už dohrávali v křečích, ale hlavně Čermáky dostal do hlavy, ale ty střídání byly víceméně ne post za post, ale už to byli hráči, který, který, jsme tam museli, museli v této chvíli dát i z toho pohledu, že Vejšková převaha Liberce potom tom závěru už byla. Ale myslím si, že ten závěr až na jednu situaci jsme zvládli, myslím si, že jsme to, že jsme to kontrolovali, udrželi jsme některé ty breakové situace, jsme nevyužili, kdy jsme tam vyšli třeba v přečíslení, ale jak říkám, v této fázi a vím, že tam byly některé pasáže, které nebyly fotbalové, ale pro mě je důležité, že ty hráči prostě odvedli přístupem 100% výkon možná ještě nad hranicí nějakého sebeobětování. Takže za to jim bude uh, mě patří kompliment. Samozřejmě ty větší zranění, které jsou, ať to je Kosta, ať je to, to Hovorka, uh, Friday, to jsou dlouhodobí, že mají ty křížové vazy nebo určitý svalový problémy. Ale takový ty zranění, které teďka nás provázejí ke konci, že jo, Juliš, který se dostal po, určitý, po určitým problému, znova do, do tréninku, do sestavy, najednou chřipka, skolího chřipka, přijde, my jsme s ním počítali, že bude hrát. Prostě přijde doktor, že má teplotu, takže jsme ho museli, museli vyřadit vatažalu, měl určitý problémy, taky zdravotní, ale ten se nakonec, nakonec dal, dal do kupy. Mariček, který prakticky měl určitý zdravotní problémy, předposlední trénink zase v úponu ho trošku, trošku zatahalo nebo, nebo se tam vytvořila nějak ta ruptura. Samozřejmě, samozřejmě ty, ty, ty zranění se kupějí, přemýšlíme o tom, ale určitě to není o tom, že blbý hřiště nebo něco prostě, prostě ty tréninkové metody trošku se zvýšily samozřejmě, nebo já určitě jsem víc na to za založený, ale teď už v této situaci ani nemůžeme ty tréninky moc, moc dát do nějaké intenzity, protože v deseti lidech jako není, není, to asi každý ví, že není, možný, aby jsme najednou tři, čtyři hráči dohrávali v křečích. Já si myslím, že hráči jsou na to trénovaní a, a může jeden, ale tady v tom, že trénujeme takhle v malém počtu, tak ta intenzita na ty hráče je vyšší. Že? Takže tím pádem se pak projeví ta únava. Ale samozřejmě, přemýšlím o tom, o těch zraněních sám si nedovedu. nedovedu odhadnout těch chřipek, co tady je, je jako na mý gusto moc, jo? protože s tím, s tím samozřejmě nejde. Tady Sparta udělala určitý vyšetření imunologický, všechno v pořádku. To není, že by tady něco bylo špatného, ale prostě ty organismy těch hráčů nejsou natolik odolný, aby, aby prostě to vydrželi. Nebo já si to nedovedu vysvětlit. Já jsem takovouhle fluktuaci nebo takovýhle zranění nebo tolik zranění nezažil. Samozřejmě nebyl jsem tady, nechci hodnotit, co, co bylo před ním, ani mi to nepřísluší, ale, ale těch zranění na, na, na Spartu Praha je, je, je abnormálně hodně, protože když to vemete dneska, že hrajeme s Libercem, který je kvalitní soupeř, máme na lavici dva hráče z juniorky nebo mladý a, a zahustela po nějakým dlouhodobým operaci kotníků a holcra jedinýho. Takže z tohohle pohledu je to, je to k zamišlení, no. to jako mu, musím říct. Samozřejmě Venca Kadlec měl chřipku, marodí prakticky v derby, ale to není, že by nechtěl, on prostě ho nepustí, ten, ten, organismus, že doktoři vyšetření prostě nedají mu povolení. To není o tom, že by Venca z mého pohledu se tomu vyhybal, nebo nechtěl, nebo chtěl, šetřil se. Prostě on by chtěl, ale prostě ty, ty testy, který absolvuje, prostě ho tam nepustí. Je to, je to zamišlení, protože zrovna Venca, Venca, Karlec, který já nevím, hrál derby slušně a čekali jsme, že se to trošku může nakopnout na jednou měsíc je, já nevím, s nějakým zánětlivým onemocněním měsíc nemocný, ale, ale, jak říkám, určitě si myslím, že ani Venca je z toho sám špatný, ale jak říkám, ta, ta, měsíční pauza pak je, pak je strašně znát. No. No tak samozřejmě nám se vrátí, nám se vrátí Šural, který měl čtyři žluté karty. Zaplať mám, že jsme to dneska odehráli bez žluté karty, protože jsme tam měli určitý tři, čtyři hráček v karetním ohrožení. Budeme čekat, co Juliš, jak, jak, se jeho zdravotní stav zlepší a budeme čekat na, na vencu Kadlece, jak, jak v tomhle týdnu doktoři, jestli vydají nějaký, nějaký zdravotní, ale jinak si myslím, že víc těch, těch hráčů se neuzdraví. Mareček si myslím, že to nebude, Teďka v otázce 10, 14 dnů možná, možná v závěh závěr, kolo, ale bohužel. my se teď modlíme, aby se nic nestalo. No.